každopádně je to pěkná potvůrka. Takže sežveš. Všude jsou. Jak seš na tom, Lukášku? Já dobře. Já nezačínám. Já mám času, haba, děj tady. Tip, tip, tiridididip, tip, tiridididip, tip, tiridididip. Tip, tip, tiridididip, tip, tiridididip, tip, tiridididip. Produkce rozpěla ke konci. To byla poslední písnička. A jo, to byla poslední. A vždycky říkám, že v půlci koncertu poslední, já mám fakt poslední, ty jo. Kurňa. To nestichlo. To bylo málo. Tak jo, tak ještě tady něco mám. Prostě to, je to prostě haj, jo, poslední to nám to bude říct, ty jo. Takže my jsme kapela Houby Zlé, základná hota, Vítří Libor. A pak tady máme elektrická kytara. Lidickou kytaru.
skvělou a děkujeme moc. Díky. Díky moc. Díky, díky. Hezky se bavte. Ještě jednu! Jednu! No a schválně, která se vám nejvíc líbila? No? Počkej. Ulice lidem jako co žvou, ne? Kdyby se mohlo víc lidí, tak možná to ke zvážení, že jo? Mezi mraky. Takže máme sněnu. Vani, mezi mraky. Je tady Sudovo hlavno. Je tady Kostelní hlavno. Je tady Lhota. Je tady Stará Boleslav. Je tady Brandejs. Je tady Čečelice. Tak skvělý, tak dálnice je prázdná, můžeme. Tak jsme tady všichni, jak je do pořádku. Takže... Nějaká Praha? Praha. Nebo Brno? Tak jdeme, já chci ven. Než si se pokolí tady, no.